Čau lidi, já vás dneska vítám, točím to už po čtvrtý a u tutoriálu, jak si za denního světla udělat chromkej vlastně pozadí, který je slušný, nepotřebujete běhat do obchodu a takhle, ale má to menší nevýhody, samozřejmě nepoužívám žádnou žárovku, jenom prostě denní světlo. Pojďme se na to podívat, teď vypnu a ukážu vám, vypnu tuhle kameru, deaktivuji a ukážu vám jak na to. Budeme na to potřebovat ještě 3 filtry. V sledku to vypadá zhruba takhle. Dá se s tím jakože prostě obstojně pracovat, pokud potřebujete rychle streamovat a nemáte, anebo začínáte prostě se streamem nebo s videem. Doporučuji vám další, je to hlavně pro začátečníky. Ještě abych se vrátil k tomu, za mikrofonem jsem já, Maser.cz a teď jsem se v tom úplně ztratil, no. Ježišmarja. Jo, jdem na to. Já si třeba vzpomenu. Jo, už jsem si vzpomněl. Je dobrý mít nějaký, vidíte, budou toho nějaký menší přepaly, ale na to streamování a tak to stačí. Nepotřebuju si kupovat papíry zelený, nepotřebuju nic. Potřebuju mít akorát denní světlo. Samozřejmě, když by byla tma, tak potřebujete mít klasickou, stačí vám klasickou žárovku, kterou prdnete někam za sebe. A nasvítíte si to tak nějak, aby to šlo prostě no, do třeba do 320 stupňů. Tak, vypnu kameru, deaktivuji. Taky ještě aktivujeme. Tak. Zde vlastně můžete vidět, nevím, jestli tam je vidět ukazatel, takže já to budu číst. Formát obrazu, jakýkoliv, pokud dávno je tohle, to jsem neskoušel, záleží samozřejmě, jaký máte kodeky. Další barevný prostor, JUF, tam je dobrý docela si nechat jako 601, anebo výchozí, ale to moc nedoporučuju, pak to taky dělá bordel. Oblast barev plná, částečná, taky má menší defekty, takže načítání necháme obraz jakože plně, tady máme nějaký ten popis, jo, jakou to bude mít odezvu a takové ty věci. Pak můžu použít svůj mikrofon, který mám tady dole, ten za chvíli uvidíte, je to Trust. Vlastně imitace ze 60. nebo 50. let. Tady si zvolíme mod zvukového výstupu, pouze zaznamenávat zvuk třeba z mýho defaultního vlastně mikrofonu, který mám připojený z ten Trust. Tak, anebo můžeme použít webkamerový mikrofon, tam je zase jiná tónina hlasu, ale hodí se to, pokud máte větší prostor, takže si to nějak vyvážit. Pak jsou zase další věci jako zvukový filtry, ale tomu se věnovat nebudem. Je to tutoriál, jak se za denního světla bez peněz udělat slušný green screen. Tak, to by bylo. Já jsem zapomněl teď vlastně vypnout. Budou tam menší defekty, což nikomu moc vadit nebude, pokud budete chtít vlastně to streamovat nebo.
Jo, no by to tam mělo být vidět, takže tak. A studio lane mod. Teď si vypneme, nevypneme. No, nevadí. Takže, já se sám zvětším. Jo, abyste to viděli lépe. Tak, samozřejmě přeskočím. Tak, teď by to mělo být dobrý. Není to žádný živák, abyste si nemysleli, tady mě běží akorát hodiny, takže já to takhle překryju. Mikrofon mám zde. Tak. Tady, to je ta naše webkamera. Použijeme filtry. Použijeme první věc. Můžeme použít, můžeme to udělat, jak chceme. Oříznutí, odsazení. Jo, to si tam přidáme. Zatím to nechám bejt. Proč nepoužiju Chromekey? Protože není potřeba. Pak další věc, můžeme použít masku obrazu prolnutí, to s tím se dá taky vyhrát, ale taky nemusíte. Tak použijeme anglicky, to je Chromekey Colors asi, ale prostě klíč barvy. Tak, teď si pikneme barvu, kterou budeme potřebovat. Já si dám vlastní, pokud máte červenou, tak je to jednodušší jako na zdi nebo tak, ale není potřeba. Je jedno, v jakým prostoru teď piknu, protože to funguje jako velice obstojně, takže dáme si pik a vybereme si třeba tuhle barvu. Je jakoby šedivá, zelená, je prostě něco mezi tím, jakoby dvě barvy, i ta bílá tady a tady na stěně, jak teď ukazuju. Tak, jak můžete vidět, částečně už to funguje, já bych si to mohl zmenšit, abyste to viděli, jak to funguje tom, jo. No, teď tam jsem vícekrát, protože musím zaznamenávat plochu. Tak, tohle si posuneme třeba semhle. A jinak datum je správný. Na to se můžeme podívat, kdybyste chtěli vlastně vědět. Tak, bylo by to být všechno v pořádku. Takže, podobnost. Teď si to stáhnem. Nesmíte to samozřejmě přehnat, jinak to. Budete mít nějaký přepaly tady na nose a tohleto. To jsou zase menší detaily, pak hladkost. Jo. Korekce barev, jas. Hodiny, obce, většina, to nepotřebujeme. Tak, další věc, co jsem říkal o tom filtru, tak potřebujeme korekci barev. To se nám bude hodit taky na dolažování toho jako Chromekey pozadí jakoby. Tak počkat. Teď to uděláme korekce barev, pikneme, můžeme si vybrat, anebo to můžeme nechat defaultně, ale je lepší, když si vyberete barvu, která je zhruba stejná. Tak. Jo. Teď vypadám takhle. Tady máme pak gamu. Samozřejmě s tím si musíte vyhrát. Klíč barvy. Tak. Proč jsem takovej, hele? Teď se ptáte určitě. Protože korekce barev s tím si musíte fakt vyhrát taky. No. Já bych relativně, tak teď zleva se uberem. Ze zhora se můžeme ubrat tak asi zhruba a zprava hlavně. Tím pádem vám zmizí tady ty nedokonalosti, a když to vypnu, abyste to viděli. Ne, takhle. Tady je prostě moje futra, můj monitor, jo. Zhora. Tak. Já bych řekl, že tohle je docela fajn. Zprava. Samozřejmě, že to chvíli zabere. A doporučuji, nevím, jestli jsem to řekl, tak si vzít ještě nějaký tmavší barvy. Pokud máte sluchátka, které jsou olepené jako tyhle, tak vám to bude házet taky vlastně přepal menší. Ale pokud budete mít nějaký modrý, který odrážej, neodrážej světlo, budou přímo černý, tak všechno bude v pořádku. Fakt je lepší si brát tmavší oblečení.
A to je tak zhruba všechno. Takže já bych řekl, ještě tady ze zhora si to uberu. Tak, asi zhruba. To zvětším, ať je to trochu vidět. Tak, zhruba. Zapneme si zase klíč barvy. No. Pak to je. To se v tom úplně ztratil. A se šoupnu sem zhruba. A ještě bych si to mohl jakože vykliknout. Jo, teď jsem zase na to kliknul. Dobrý. A musíme si pohrát s kontrastem. Já se tady... Tak, já si to trochu takhle zkusím roztáhnout. Samozřejmě, že tady budou vidět nějaký menší přepaly, nebo já jsem mám přepálené světlo na hlavě, ale s tím já nic neudělám. Jo. Teď je potřeba si fakt pohrát s tím jasem, s gamou, aby to tam nebylo. To je moc. Jo. Kontrast. Tak, tohle by šlo. Asi zhruba takhle. Samozřejmě nevadí, když budete zubatý, jo, dá se s tím pohrát, jak vidíte, mám průhledné ruce, ale na to rychlost pro začátečníky a tak to bude stačit velice. Teď si dám tu korekci barev, teď budu takovejhle. Tak, ale to já nechci. Já si tam dám spíš bílou. A to jsem někde udělal nějakou chybu. Jo, to půjde. Aspoň myslím. Tak. Gamma. Použít stín. Saturace. Jo, ještě se můžeme teda vrátit do toho klíču. Klíč hladkosti. A, tak. Saturace. Můžu být zelený potom tohle, ale to je fakt jenom na vás, jak to budete chtít. Kontrast jas. Klíč barvy. Tak. Já to mám samozřejmě nedoladěný, ale pokud si s tím pohrajete, tak to bude velice fakt jakože v pohodě. Dokonce budete mít všechno černý, nebo černý oblečení. To je úplně v pohodě. Tak. Výběr barvy, krytí. Tak vám to ukázal někdy vlastně, že kdybych se potřeboval trochu zesvětlit. Asi zhruba takhle. Tady v kontrastu. No, to by bylo asi zhruba takhle všechno. Samozřejmě, že se s tím fakt dá vyhrát, pak ten nos nebude vidět, nebo když bude vidět, no, tak to je, záleží, jak budete sedět, jo. A tímto by to jsem vlastně ukončil tento... Já se to tam dám bez toho. Zkejde, tady. No. Takže, vlastnosti. Aktivovat web kameru. Jo. Takže vypadá to zhruba takhle. A dá se s tím docela, já to mám teď jakože rozházený, tak dá se s tím docela jakože vyblbnout. Mám to nastavený zhruba klíč barvy. Jo, tady jsem si s tím nehrál. Ten mám vypnutý tady ten. Bezplatná. Jo, zhruba takhle. Yes. Tak. Samozřejmě, že nouzově to fakt stačí. Ještě jsem si tam mohl dát tu hladkost, což udělám, když to ukončím. Korekce, barev tady. Saturace. A to je moc. Ten kousek zkusím jakože doladit. Tak, dáma. Jo. Jak můžete vidět, pokud bych vlastně použil to vyhlazení, tak tady některé ty defekty zmiznou. A tím se s váma loučím v tomto tutoriálu. Ještě udělám jeden, bude to něco speciálního, anebo to bude prank.
Takže po tomhle tutoriáli bude ještě jeden tutoriál jakoby na OBS, jak si udělat v OBS pozadí třeba z nějakého přístroje, který používáte vlastně doma. Takže čau.